Poprosím pana Kovandu, aby navázal na slova paní Šichtařové, tak ta finanční gramotnost, šetříme nebo utrácíme, jak to vypadá teď před Vánoci? Protože třeba co se týče vánočních trhů, tak tam vidíme, že je narváno. Lidé asi po těch covidových letech si to chtějí užít, udělat si pořádné Vánoce. Odložíme to šetření až na příští rok, nebo už teď je znát, že ty Vánoce budou chučí? Moc to znát není, nicméně ty Vánoce, i kdyby byly ty výdaje srovnatelné jako v loňském roce, tak budou vlastně nižší kvůli té inflaci, protože ta inflace, jestliže máme 15-16% celoročně, tak samozřejmě tato část jde na vrub čistě zvýšení cen, nikoli, že bychom nakupovali stejný počet zboží a služeb jako při loňských Vánocích, ale ten pokles zatím není markantní. Myslím si, že lidé podceňují to, co vlastně čeká po novém roce, a vůbec to nebude příjemné. I když jsme tady celkem optimisticky hovořili v těch uplynulých odpovědích, tak teďka musím naladit temnější strunu, protože ty drahé energie letošního roku se v těch účtech domácností teprve projeví. Teprve řada lidí od ledna bude pociťovat energetickou krizi na svých peněženkách. Zatím lidé například s fixacemi nepocítili. A já si myslím, že toto lidé podceňují, že se nechali uchlácholit úsporným tarifem, zastropováním, tím odpuštěním toho příspěvku za obnovitelné zdroje. A prostě v lednu a v dalších měsících příštího roku spláčou nad výdělkem, že tedy budou si rvát vlasy na hlavě, že více šetřili, že utráceli za vánoční dárky, za tedy relativní zbytečnosti, které si mohou odpustit. Omlouvám se, že to takto říkám v adventní době, ale skutečně většina těch dárků, co si budeme povídat, je nepotřebná. No a když jsme mluvili, dárky za miliardy končí na půdách jako harampádí nepotřebné. Takže tady bych apeloval, aby lidé byli obezřetnější, protože ještě nejsme z černých lesů té energetické krize venku. A když jsme tedy mluvili o tom, že polovina domácností, hlavně rodin s dětmi, neušetří měsíčně ani korunu, bude podle vás tedy v příštím roce ještě hůř? Bude muset na to zareagovat vláda nějakým třeba sociálním tarifem, ještě větší úspora energií na energiích, tentokrát je cílenější? Ano, přesně tak. Vláda udělala fatální chybu, že prostě dává bohatým lidem podporu energii na energie. Já třeba osobně, já neříkám, že jsem bohatý, ale já žádný energetický tarif bych nepotřeboval. Já bych to nějak utáhnul a věřím, že takových domácností je spousta. Prostě tady se zbytečně dali 70% domácností dávky od státu. Přitom to domácnosti by to utáhly sami. Tady se mělo 20-25% opravdu potřebných. To jsou ty, o nich hovoříte, to jsou mladé rodiny s dětmi, samoživitelé, dlouhodobě nemocní, někteří seniori. No a to stejně bude muset přijít podle vás? A to bude muset přijít, protože kvůli tomu, že se rozhazovalo těm bohatým, kteří to nepotřebují, kteří to budou mít na vytápění bazénů a na vytápění svých vil, tak se o to méně dalo těm potřebným, a proto podle mě bude muset přijít něco dalšího, a to by opravdu už mělo být tedy zacíleno.